teď jste viděli, že teď jsem to tahal do těch tercí. Hral jsem vlastně tu frigickou a rozhodně mi musíte dát za pravdu, že ať jsem hrál ten lidický, jo, a nebo ten lokrický, a teď jsem hrál ten frigický, že to zní úplně jinak, jo. Když to tahám do těch tercí. Nebo do těch devítek, jo. Tady vlastně v té devíce já tady hraju ten lokrický, jo. Když teda jsme v A-molu, ale v primární stupnici máme C-dur, proto já pro mě z té primární stupnice hraju ten lokrický, jo. Jinak kdyby to byl A-dur stupnice, tak ten lokrický je někde jinde, jo. Jo, tam by byl Gis, jo. Takže takhle, a když začnete vlastně střídat ty módy, já ani to nevnímám, už jsem to říkal v minulém videu, že ty módy vůbec nevnímám. Já to beru podle arpeggio, jo. To znamená, jak já říkám, mám první stupeň, to je základní, primární, prima, toho A-mi. Jo, takže když hraju arpeggio po tercí, já mám A-mi 7. A jdu na ten druhý stupeň, to je na tu terci. Tady už hraju. Můžeme říct, že to je C maj 7. V podstatě hraju zase A mi 7. Jdu na tu zase primární tón, to A. Budu hrát sedmičku, jo. Pokračuju dál. Jo, takže mám první stupeň, druhý stupeň, třetí stupeň je kvinta, jo. Hodně si tam zkusíme nějaký to arpeggio. To už je to E. Teď jsem tam hrál arpeggia s průchozími tóny jenom, který tak nějak, aby jsem doplnil tu rytmiku. A vidíte, že v pohodě se to dá dávat. A když potom tam přizpůsobíte, začnete tam ještě prohazovat ty stupnice, tak vytvoříte kouzelný melodický sólo. Já říkám, pořád na tom akordu stavět. Teď vám ukážu, že
budu hrát jenom jedno arpeggio a to bude to A mi a budu ho průchozími tóny vyplňovat jenom těma zmíněnýma třema stupnicema. Jo. Nic víc tam zase nemusíte hrát, když tam vždycky si zvolte ten základní tón z té primární stupnice, což teď máme primární A mol. A my tam máme A mi 7. Vlastně dá se říct, že je to i že to je C6, ale v tohletý poloze hrajeme se na kytaru, tak je to A mi 7, takže my to Ačko pouštíme do toho. Máme tady terci malou Gčko a Ečko, jo? Takhle máme G. To snížíme. Dá se říct, že máme A mi 7 anebo C6, jo? Takže a takhle, aby zase mi kdo nenapadl, že někoho mystifikuju. Vím, o čem mluvím, vím, co držím. Takže vám to ukážu jenom z jednoho arpeggia, budu hrát A mi, jo? Akorát do těch kvint já budu ty tóny vytahovat, jo? Nebo třeba i do tóniky, jo? Se tahám to Ačko tón, který patří do toho arpeggia. A mi arpeggio. A já si ho zahraju s vytaženým tónem. Ačko, jo? Takže si to ukážem. Takže vidíte, že i na to A mi arpeggio, se to dá v pohodě zahrát. Zahrát vždycky do toho jednoho stupně toho arpeggia, tam zahrajeme jenom nějaký příslušný melodický tón, průchozí,
a vystačíte si s jedním arpeggiem. A někdy je vhodnější hrát jenom to jedno arpeggio, jo. Ono to víc toho posluchače zaujme a nestrácí se v té muzice, když je hodně složitá. Jo? Ona není složitá. A jsou nějaký základní kotevní tóny, které nám udávají melodiku, jo? A tu tonálnost té stupnice a ty lidi se v tom nestrácí. Jo? To je jako v jazzu, jo? To je proto jazz málo kdo může poslouchat, protože tam každý nástroj hraje úplně něco jiného a kdo v tom nemá přehled, tak se v tom ztratí, jo? V té muzice. Takže to nic, myslím si, že to asi ukončím. Půlhodinový sedánek asi nám stačí, nechci vás zase nějak držet u videa. Chci vám jenom nějak pomoct a nějak vás nasměrovat, jak s těma arpeggiama nakládat a se stupnicema. Hlavně s těma modálníma vždycky říkám, zvolte si základní stupnici. Ještě vám ukážu teda, než skončíme, že můžu hrát čistě jenom cedrovou stupnici, nějak to tam melodicky dávat, jo. Takže ještě vám to ukážu. Začnu normálně s C, což pro Amy je to vlastně třetí stupeň, ale jsme v cedrové stupnici, takže to je Phrygidián, jo. Takže já budu hrát v cedrové stupnici, budu hrát vlastně na to Amy a ten Amol frigickou, jo. Takže si to zase ukážem a budu klasicky začínat třeba z Gčka, jo. A ze spodní kvarty toho C, jo, basového C, jo. Tak vidíte, že jsem vyjížděl úplně normální cedulovou stupnici a nemusíte mít strach, že se tam ztratíte. A něco podobného by bylo, kdybych tam hrál teď, si zvolil, že jako páteřní akord nebo melodii zvolím Dzmi 7, tak nemlik to bude platit to samé. Máme tam akord Emi 7, a když já budu vyhrávat arpeggio jenom Emi 7, můžu vám to zase předvíct, zase to bude sedět. Tam jde o to jenom zvolit si ten patřičný rytmus a jak tam dosazovat ty tóny, jo. Protože v tom Emi 7 třeba máme Ečko, Gčko je sedmička Ami 7, že jo. A my máme společný Ečko, Ečko je základní tón, že jo? Máme společnou, pro Ečko je to tercie, pro mě je to sedmička. A Ečko je moje kvinta, jo? A máme Emi. Emi 7, zase Dčko, jo? Teď vám ukážu, že budu po celou tu skladbu to je jeden pár, hrát jenom Emi 7 a jak já začínám tou devítkou, tím háčkem, aby to bylo takový opravdu romantický, melodický, tak to bude sedět. Protože my tu hrajeme to Dčko. My tu hrajeme vlastně velkou sedmičku pro to Dmi 7, jo. Tak já zase vám to ukážu, že to bude sedět, jo. Ještě jsem to neskoušel, ale vím, že to bude sedět.
Jo, takže vidíte, že když já říkám, nebojte se zvolit nějaký arpeggio v nějaký skladbě a držet se ho, jo. A když chcete trošku potom okořenit tu hudbu, tak si zvolíte třeba jiný arpeggio, teda jiný akord, který v tom sleduje a na něm to stavět, jo. Je to samé, když se solujou ty módy, když se to zvedá vždycky o jeden ton vejš. Takže takhle, takže vážený, já to radši ukončím, aby to nebylo dlouhý. Takže pište pomalu, nebojte se těch stupnic, těch arpeč, pište se je pomalu. A někdy příště, ještě jsem vám slíbil tu melodickou, zatím jsem nenašel podklad pro to, aby jsme se s ní nějak seznámili, jo. Takže se opatrujte, ať se daří, ať vám to hraje.